Čus párci, já vás vítám u nového videa. Já jsem vám chtěl popřát dodatečně šťastný a veselý. A teda do budoucna zase šťastný nový rok, protože mně se tady vymrousknul počítač, nebo jako technika, na který já jsem stříhal. Takže ještě, že mám něco málo trošičku předtočeno. A tady ti si můžu teda nahnat trošičku času. A zároveň jsem si řekl, když už to teda dospělo tadyhle do toho, že se musím nově učit stříhat, protože já jsem jednu chvilku stříhal na iPadu, předtím jsem ještě stříhal v Adobe Premiere, jo, takže teď se učím úplně v něčem jiným, co zase prostě překročilo jako úplně zase krok dopředu. Překročil krok dopředu, to je jako blbost, ale prostě je to krok kupředu, takže snažím se držet krok v tomhle, i když se to musím celý naučit, je to úplně jiný, takže trošičku času budu potřebovat a rozhodl jsem se teda, že vám pustím vlastně jedno z prvních videí, které byly dostupné pro členy. Je to ježdění s tady Land Roverama, co jsme byli s klukama, tak doufám, že se členové nebudou zlobit, že pustím takovýhle video ven. No, je trošku delší, ale myslím si, že to vůbec není špatný. Je tady hrozná zima na dílně. Já jsem se měl jenom na chvilku něco vyřešit tady s autem a nemá cenu topit. Tady jedno, těma se nebudu zatěžovat, hele, to jsou takové věci, jo. No a jenom jsem vám teda chtěl opravdu popřát šťastný nový rok. Já se budu snažit, aby vás videa bavily. No a děkuju všem členům na Hero Hero na YouTube, který se rozhodli tam přidat. Já opravdu si toho moc vážím. Zároveň bych chtěl poděkovat i lidem, kteří si, až už to bylo cokoliv, na e-shopu objednali z celého roku. Opravdu díky moc za podporu, moc si toho vážím. Jsem rád, že jste se rozhodli právě mě tady tím způsobem podpořit, ať už na tom Hero Hero, YouTube, členství, nebo si zakoupit něco na e-shopu. Fakt moc krát díky. Je to neuvěřitelný vlastně, že jsem vytvořil nějaký třeba trička, šiltovky, samolepky, nějaký jako v uvozovkách brand, jo. A vy si pod tím kupujete prostě věci. A hlavně, co je nejvíc, tak kolikrát, když už jedu, už se mi to stává docela často, tak jedu prostě a vidím svoji samolepku, nebo jako samolepku, která mi prošla rukama, kterou já jsem jako vyřezal na plotru, zabalil jsem jí, vy to, jo, prostě je to hustý, prostě mě tady to hrozně baví a vždycky mi to udělá radost, když to vidím někde stát, nebo když auto jede přede mnou, nebo i když třeba nikoho potkám takhle a vidím třeba, že má kšiltovku, tak samozřejmě hnedka čus, nazdar, jsi dobrý, jsi párek, a jedem. Jo, je to prostě dobrý, hrozně mě tady to potěší vždycky a tak, takže ještě jednou díky a tohle by bylo teda všechno, já už si myslím, že tak to bude dlouhý, jenom jsem opravdu vám chtěl popřát šťastný nový rok, jděte si za svými sny, jak už jsem to říkal vždycky a prostě hodně štěstí až zdraví. A to je asi to nejdůležitější, co bychom měli chtít, takže užijte si video, já tady jdu rozmrznout, respektive jdu rozmrznout do auta a no, vidíme se v dalším roce, takže zatím a čus. Dobrý a radek, my všichni jezdíme volat, no, když už tak třeba v 5-6. Večer. No. Hele, ty jsi to fakt ani neumil, jako. Ne. No, víš, vykašlal ses na to, teď jak to bude vypadat. Však je voda drahá. Hele, je tu další. Kde je voda sotač? No samozřejmě. Další dávka. To špinavý pičo. Pršel nějaký obna, vole. Hárčka má padala, vole, z nebo. Hele, ty máš taky jiný boty, nebo? Mám, no. Jo, já si to taky přezuju. No, tak já si to jdu přezout, no. Tak hoši, tak jsme to uskutečnili, jeden se projet teda. Je to tady takový stísněný, ale utulný. Moc hejbátek tady. Ty vole. Tohle je pěkný. Tohle je pro mě úplná novinka.
bych to vystal. Tak to je hodně velká expedice tohle. Po prvý životě tady na trajektu. Přes Labe. Doufám, že se to potopí. Ty bylo pěkný to tady. Pěkný. Ta bárka je taky dobrá, ale... Kdyby si to potápělo, veď? Tohle je pro mě úplně jiný svět. To jsem nepoznával to doteď. To nepoznáš na pumpě. To sype. Ty vole, takhle by se mi to líbilo přesně, jak je tady to. To je úplně nádhera. Tak se nedá nikde držet, vole. Jo. Ty si mi ujebe ten telefon tady z okna. Jsem můj zestane, vole. Fuj ty hovna, jak rozjel. Fuj to je zvrat. Jsem můj zestane, vole. Ale může se stát, že to je hovno, jak mám přilepí plátky. Je to fakt, jo. Jak mám přilepí plátky, nebo čelí tady. Trochu. Ty vole, ten se tam zapíchne, ne? To se zapíchneš, hochu. Co? To se zapíchneš, ne? To je dobrý, jo. Hovno. Ty vole, jak nic. Chcete je tady nahoru, jo? To seš blázen, ne? Projď nahoru, já se budu podívat, jak ti to klouže. Hochu. To, to bude klouzák. Cože? To bude klouzák. No jako podívej, vole, je to umatlaný, jo. Ale na těch treparodech to nepoznáš. A nerozhrab mi to, vole, jak minule. To je tady do lesa šikmo, ako jsi zpátky dolů. Ty kráso. Nemá se připoutat, nebo něco? Kličo, tak to je dobrý, vole, no. Hochu. Zahrábli, vole. No, jo, díry tam. Nezdáváš to, prostě to vyjedeš. Ty vole, no, je to blízko jako už, ty vole, no. Ty vole. To tady má Radek dobrý, ale je tady úplně strašně, ten podklad není tvrdý. Jo, no. Ty vole. Jako...
tohle je brutální jako. Tohle je brutální. Normálně nechápu, co on s tím jako... Asi po čtvrtý teďko. Ona, ty vole, já se vždycky děsím toho, co přijde, když jako někam vyjedeš, vole, tak jak bude potom... No. Ne, jaký potom bude sjezd dolů, vole. Jo, takhle. Ale ty vole, stalo se mi... Ty vole, baví tě to vůbec? Ty pičo, tak se, teď jsem si tady rozbil trošku jiná z auta, vole. Hedy, to je úplně krpál. No, asi jo, no. Ale to je úplně neskutečný, co to vyjede, já tady skoro jako, pičo, jako, hej, tak to si děláš srandu, jako, ty vole, tak tohle by si dál, ne? Ty vole. Takhle, jaký automátko jedeš, jo? Jdu na to, jenom mi to přizuj, prosím. A tohle ty taky sjedeš, jo? Když je sucho, no, teď nevím, počkej, teď to necháme si Tomáše. No, kolik chceš jít zpátky, vole? Jdeme tady, co chceme. Tak ten se nebojí, ty vole. To se nebojí toho, to horší, tam je víc strop. Ale víš co, když se tady hodně rozjedeš, tak je to hodně vole. Na tu stranu. Jde? No. Tam dole. Co? To dole. Dole, no. Ale já se bojím, že to je jako moc nasmrkaný, že se to utrhne. Boj se optimista. Ty drží vole. To, že drží mě. jako kdyby si znal jedině tady, no, tak jako když se jo, to utrhne, tak pojedeš tam. Jo, a jo, tak ten jsem ani neviděl, no. No, ale viděl si ho. Měl jsi v obumu nebo ne u spodek, jako by. Ale ty vole, když si najdeš tudy, tak to musí. Jako zasuká, je to strašně. Víc tam měli horší věci teďka. Jako to asi jo, no. A tam už je potom normální dojezd, abych nerad tohle pak musel vyjíždět. No. Strategie. Ne, Action Man se mu to teď spočítá. No. Ty jsi velký optimista. Já nevím, za co se mám držet. Nemám se připoutat. Já se možná připoutám, jako abych nespadl dolů, vole. Jako je to pak, aha. No to nefunguje, vole, připoutávání. Já nevím. Teď? Knul se, tak já se poutat nebudu. Já se jako, teď už se bojím, vole. Jo. Teď se věděl, jak tady jedná půl tony, vole. Jako teď se fakt bojím, Ogi, vole, jako. Už tam, není cesty zpět, vole. To tam můžu pustit, vole. Ne, to tam nepouštěj, ty vole. Ty píčo. Jako dobrý, no. Ty vole, ale jako bál jsem se. Ty vole, hoši, jako bál jsem se, neříkám nic. Drži na brzde, musíš jet druhle do. Okej. Tak já jsem krátký. To je blázen. Hej, jako ten pocit,
ten pocit ze zhora je fakt divný, jako. No, to je fakt jako tak. Tady to bych třeba nemusel sjíždět úplně, ale jako tohle ty vlastně se začíná líbit. Ty vole, jak nic. Hej, on teda úplně jak nic, jako. To jsem si nechal uklopnutý gumy, ty vole. Ty vole, obdivuju Kovajze, že se nebojí, ty vole, já bych se bál, ty vole. No, ty pičo. Ale pěkný, ty vole, pěkný, no. Vole, co ten strom tamhle? Ty vole, no. Kde mi jde tady na ty gumy, vole, prosím tě, a pak na ty jeho, vole. To jo, no. Ty vole. To je jako, no. Ty vole, to je, ono se to fakt nezdá, na tom, ani na tom videu, ale... Mně není vidět, vole, kam jedeš. No. Teda já jsem si tam vzal kameru, tak jsem trochu viděl. Sčítoval, viď? A vidím, že Dan se poučil. Já jsem se poučil, no. Jo, jo, jo. To asi ne, ne, úplně, tamhle. Ty sračky. Nebo jo, tamhle. Ty tam jedeš, jo? Jdem dolů, ne? To máš musí. Jako fakt, jo? Já ne, já dolů. A jak já se to původně jsem si myslel, že přejdeme ze zhora po té silnici a pojedem tudy, ale ty koukám, že by to byl dobrý nápad. A tady, tady se jezdí, to? Jakoby, když jdeš nahoru, tak levý kolo zapaře se a spodní dolů, jo. Ty vole, čím, to byl traktor, ne? To ne, jsou krávy, vole. Ne, to je od krávy šlapaný, to vypadá na levý kole. No. Mě zjíš v úřadu. Počkej, já se připoutám teda. Jdeme tamhle to dolů, jo. Do Rokle. Jo, počkej, to je tam. Vybral o městě. Tamhle nějaký pařes, vole. Musím zapnout, vole. Ty pičo, to... Já jsem se rovnal. Já, vole, jako... Ty vole, to je krpal, jak svině dolů. Jako hoši, vy se vůbec nebojíte, vole, já jako... Na to nejsem zvyklý. Jsou docela velký oči, že bych se nedal doprava. Ty vole. Co teď, Dan? Ty vole. Teď bychom se mohli podívat. Takhle. To je náklon, viď? 30 stupňů. Hmm. 30. Čekal víc. Ty píčo. Spadli vě... ty vole, hm. Ale ty vole, nemáme to dát nic. Ty vole. Tak to si děláš srandu, ne? Ty vole, tak to je hustý. Drifty. Tak to čumím, no, tak to je dobrý, ty vole. Tak to je dobrý, jako. Tak to je ono, co jsme si jeli, no. Nasjetý Wrangler, je to dobrý. Na příště bereš trefadory, ne, rovnou. Já jsem to dělal trefky, vole, já jsem na něj koukal. Tak to je ústý, tohle. To by měl dobrý. Já ne, já přemýšlel místo tady dělat těch. Tohle je vlastně jakoby nižší deze, než je tamto. Hezký, hezký. Tak jedem do Hoven, tady kraví. Tak je to tam podmáčený jako trošku. Chybí mi tady nějaký držátko, no.
vole, fuj. Sekli, Láďo. Jo, to je pro diváky. Jako. Tak já jsem dělal pro kluky, aby lítala báno. Au. Fuj. To je fakt humáč, jako hochu, to smrdí, vole. Co to máš za mazdu? Mora. Fuj, tak to je dobrá šlichta. Fuj. A je to v prdeli, vole. Ty kráso. Ty vole, tak to čumím. Ty vole, jak jsi to spouzlo samo? Ty vole, tak to si děláš srandu, ne? Vítaj, hovna! Čo? To mě jenom mám přeplo hochu, ty vole. On to tam vybídačil úplně celý, ty vole. Protože jsem mu přidal plyn. Ty vole, normálně ho tam skrotil, ty vole. Těžká tancovačka tady. No? Se budeš muset vytáhnout, vole. My jsme to zkušili tady, já ono. Tady. Já myslím, že hodíš teď tu kotvu, co se zahájí zapíkně do hlíny. Počkej, tady jsi to zkoušel ty tady. Jo, to jsem zkoušel, jsem to nevěl, bohužel. Pěkný. Zná. Tak je to jeho, jeho to, víš. Já svým pozemku jsem přijel. No. Tak je dobrý, že nemůžeš nechat to odejít. No, to je dobrý, no. Počkáme růžka. Tamhle se nám žene bouřka. Musím to tahat. Tohle to mě fascinuje, normálně to je skvělý úplně. Úplně něco jiného od těch snížených aut. Nebo se toho fakt nebojí ten kluk. Ty vole, skoro. Co?
Bere, ale vyskrábal se jako vysoko. Bere, vole. Ty pičo. To je dobrý, že to máš místo křoviňáku. To je jako dobrý, vole. Jako jdeš na to, jo? Tak to zkus, no. Nemůže stát. Já nevím, vole. Já jsem tady s tom jako poprvý, takže já ti neřeknu úplně. Ale zahrabal to. To zase se musí nechat. Pojďte. Ty vole. Nemá koně. Nemá vzorky, vole, spíš. Bad, ty vole, jako. Jsem překvapen, ty vole. To bylo pěkný, ale. To bylo pěkný. To jsem už jesal. To jo, no. Ty vole, ještě odchlusnu. No, normálně úplně atraktivně. Ty vole. Já bych taky měl strach, ty vole. To se mi nelíbí. Ale to mi tě podíš na kole. Ty vole. Ty si teď spadl do té koleje. Ale to poslouchám. Ty vole, jako, ty stromy tady. A to ti tady nejde, už třeba jsem. Ty, jako dobře ses nechal namotivovat, a jako. Já tě podržím. Já nevím, jestli na šestou třeba, to za vás pohodě. Ty vole. Ty vole, dobrý, jako. Tak to bylo pěkný, ty vole. Bál ses. Já se ti nedivím, vole. Já bych byl... Mohl bych, veď. Ty vole, svezlo se to. Nevěl si do hovna, nevěl vůbec. Ty vole, fuj. A víš, co je nejlepší? Že to nejsou krabce. No hele, tak my jsme tady vyjeli na vršky.
Tímto se rozloučíme. Myslím si, že dneska jsme si to velice užili. My to tady zakončíme kebabem. Na krásném místě. Snad nemáš ani tu venku. Dobrý je to. No a Ogi mě tady vyvez na pěknou vyhlídku. Takže si tady dáme pěkný kebab. Tady je i lavička, člověče, koukám. A je to velice hezké. Pěkný, pěkný. Člověk by neřekl, co to vyjede všechno to auto. Tyvo, tady je rokle jak kráva. Pěkný. Hele, tak mi dejte vědět, jestli se vám tady to video líbilo. Protože mě tady to začalo bavit neskutečně, tady ty offroady. To fakt nádherný, jako. Je to úplně něco jiného, než na co jsem doteď zvyklý. Na ty snížený krámy. Jo. Krása prostě, střídá nádheru. Takže ahojky. We full of life, you keep the change.